Jedná se o studijní program se širokým uplatněním v praxi, který klade velký důraz na projektovou výuku. Po prvním roce si můžeme vybrat jednu ze dvou specializací, biomedicínskou informatiku nebo informační a komunikační technologie v lékařství. Konkrétně já jsem měl tu možnost v rámci studia spolupracovat například na projektu FlexiGuard. FlexiGuard je telemedicínský systém, který monitoruje vitální funkce členů integrovaného záchranného sboru. Absolventi naleznou uplatnění jak ve vývoji hardware nebo software, ve zdravotnických zařízeních nebo i ve soukromých firmách, které se zaměřují na biomedicínské aplikace.